Nová budova Centra volného času Pavučina je navržena tak, aby poskytovala mnoho možností na zájmové vzdělávání dětí. Oproti původní budově se zvětšila rozloha a přibylo jedno patro. Stavba se proto významně dotkla zeleně v okolí budovy, ale nikdo nemusí zoufat. Město Hustopeče podalo v minulém roce žádost o dotaci z Národního programu životního prostředí a na podporu environmentálního vzdělávání získalo 500 000 korun. Celkové náklady projektu jsou odhadovány na 590 tisíc. Se započetím realizace projektu počítáme na jaře 2019 v průběhu toho roku zhruba do podzimu. Projekt zahrnuje úpravu vstupu do areálu, kde vznikne motýlí záhon. Jehož součástí budou postupně vykvétající trvalky. Což oceňujeme v zásadě při těch environmentálních aktivitách a pro účely přírodovědeckého kroužku. Počítá se také s matovou stezkou ve tvaru pavučiny a nebude chybět ani oblíbená ohrada pro ovce. Stávající voliéru pro ptáky nahradí gabionový altán. Jehož součástí právě bude vnitřní a venkovní voliéra pro chované exotické ptactvo a v těch stěnách z gabionu budou zabudované i dvě klece pro hlodavce. Dále součástí toho altánu bude včelařská výstava o životě včel, protože by Centrum volného času v budoucnu uvažovalo o zřízení nějakého včelařského kroužku, což je dnešní nový moderní trend. Určité úpravy zaznamená i zadní část areálu pavučiny. Jezírka, průlesk i skateový park ale zůstanou. Očekáváme, že zde bude do budoucna osazen kompostér, suchý záchod a nějaká venkovní učebna. Stavební firma nyní dokončuje izolaci střechy a tím se ukončuje hrubá stavba pavučiny. Při zemi jsou hotové omítky, je rozvedena elektroinstalace a zdravotechnika. Řeší se také odvod vody ze střechy do retenční nádrže, která bude osazena před objektem nové pavučiny, nové budovy a má za účel to, aby sváděla vodu ze střechy a voda, která bude v retenční nádrži umístěna, bude sloužit na splachování toalet v budově a vodu budeme doplňovat také ze studny. Zatímco se pracuje na stavbě, tak v kancelářích pavučiny se s architektkou řeší podoba interiéru i exteriéru. Jak to bude vypadat na záchodech, jak to bude vypadat na chodbách, samozřejmě také řešíme fasádu, barva fasád, šambrány kolem oken, takže těch věcí je v celku dost, vybavení kuchyní, vybavení učeben, kanceláří, jaký nábytek, vhodné dekory volíme a snažíme se, aby to potom vypadalo útulně, příjemně. Od října se v náhradních prostorech rozjíždí většina nabízených kroužků pro děti. Dá se říci, že to množství dětí je relativně stejné jako v minulých letech, ale spíš se těšíme na ty nové kroužky. Teď je to také udržovací, snažíme se, aby jsme to zvládli, ale jak říkám, nová budova přinese nové možnosti, nové kroužky a těšíme se